pánové, přichází Jiří Charvát. Hezký večer. Snad to nebude moc velký spoiler, když prozradím, že všichni v této místnosti umřou. Vy taky. Vy si možná říkáte, ty vole, kdyby tohle napsali do facebookové události, tak sem nejdu. Tak vás uklidním, není to jenom v této místnosti. Platí to i ve všech ostatních místnostech, dokonce ani výjít do exteriéru nepomůže. Vy i každý, koho milujete, umře. A je těžký se s tím smířit. Přestože život je slzavá, vyčerpávající rutina, kde většinu času stojíte ve frontě, masturbujete nebo věšíte prádlo, tak představa, že to z ničeho nic vypnou, je ku podivu ještě horší. Představte si, že tohle najednou přestane. Všechno, co máte, všechno, co znáte, najednou tma, nic a neexistujete. Jako jednorožec. Akorát jste méně roztomilí a osmiletý holčičky se vás nepřejou k narozeninám. A nic tady po vás nezůstane. Jenom jste se tady na moment myhli, snědli jste 7000 zvířat, vyprodukovali 102 tun odpadků, žili jste ve srandovní iluzi, že jste důležitý a zase odcházíte. Když máte velký štěstí, tak zůstanete ještě několik desítek let v paměti pár svých nejbližších. Když jste je týrali, tak o něco díl. Ale až umřou i ti, tak šmitec. Jako byste tady nikdy nebyli. A nikdy jsem nepochopil, proč má smrt sebou kosu. Jako by kdybyste byli profesionální zabiják, nosíte sebou kosu? Ne, máte pistoli, nebo jed, nebo bazuku. Kosu si vezmete, když jdete zabít pampelišku. Ťuk, ťuk. Kdo tam? Smrt. Tak to je milý překvapení, pojďte dál. No a to bude asi nějaký omyl, vy máte kosu. Vy jste asi pampelišková divize. Ano, já jsem pampelišková divize, ale je nás málo a teď, když je zima, tak nejsou pampelišky, takže jako při výdělech chodím zabíjet i lidi. Aha, no. My tady máme nemocného dědu, takže super, ale já jsem doufal, že ho přijdete zabít nějak normálně. No, tak to bohužel, já právě bych potřeboval, jestli byste ho položil na zem a já bych ho zkusil jakoby posekat. To je výborný, to je vynikající, opravdu, za tohle platím zdravotní pojištění. Tak, děkuju, super, ještě jestli byste ho tomu mohl zalejvat, to by mi moc pomohlo, tak, děkuju. Lidský mozek není schopný si představit, že někdy neexistoval. Máte pocit, že jste tady byli vždycky? Jako Jiřina Bohdalová. A nedokážete si představit, že nebudete existovat. Proto si mozek vytváří systémy víry. Není náhoda, že hlavním tématem většiny náboženství je posmrtný život. A vy, dokud jste mladí, tak se na to koukáte ze svého skateboardu a říkáte, se všichni blbnou, proč se všichni modlejí, o co tady jde. A najednou, jak stárnete a smrt se blíží, tak najednou vám to dává čím dál tím větší smysl. Jo, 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 na tom něco bude, tohle nemůže být celý. Na výsostech bude duše má jásat a plesat, haleluja. A někdo věří na reinkarnaci, že když jste hodný, tak se vrátíte v příštím životě jako puma nebo orel. Když se zlobili, tak jako mořská okurka nebo Miloš Zeman. A dokud jste dítě, dokud chodíte do školky, tak před váma všichni smrt úzkostlivě tutlaj. Mami, mami, kde je babička? Už je jí dobře. Tak super, super, ale na to jsem se neptala. Ptám se, kde je? Na lepším místě.
U táty? Ale když jdete do první třídy, tak najednou mají vaši rodiče pocit, že vás musí smrti vystavit co nejvíc a co nejdřív a kupují vám za tím účelem domácí zvířata. Aby vám někdo stihnul umřít dřív než oni. A čím starší rodiče máte, tak tím víc plánování to vyžaduje. Hele, jakoby mě už je přes 60, takže border collie mu koupit nemůžeme. Jo, jo, to je pravda. Tak co tady vlkodava? Vlkodav, ten se dožívá tak poloviny. Hele, já už jsem fakt unavený. Co rybičky? No a mě tykon tady píchlo, takže já bych to možná nepokoušela a koupila bych mu octomilku. No a nebo můžem koupit rovnou mrtvý zvíře. To bude možná levnější. No to nebude asi levnější, protože když je něco nenáročný na údržbu, tak je to dražší, jako tiskárna. Pak mám známýho, kterýmu umřel někdo blízký a on, aby ušetřil, tak koupil rovnou rodinný hrob a nechal na to vyrejt i svoje jméno. Takže chodíte na hrob sami sobě, nosíte si kytky, zapalujete si svíčky, vzpomínáte na sebe. Jste z toho úplně zblblí. A jak tam tak dřepíte u toho náhrobního kamene, tak si uvědomíte, že mezi tím být mrtvej a být naživu není zas takový rozdíl a že až umřete, tak si vlastně ani nebudete tolik chybět. A můj kamarád vyrábí moderní rakve. Lidi už nechtějí klasický rakve, protože jim připadají depresivní. Jakoby rakev sama o sobě není depresivní. Depresivní je, že je v ní mrtvola. Kdyby byly mrtvoly v prádelnících, tak jsou depresivní prádelníky. Ale můj kamarád vyrábí moderní rakve, vypadá jako takový unikový moduly, takový kapsle, modrý, růžový, zelený. A neboštík tím asi jakoby dává najevo, já jsem neumřel, jenom letím do vesmíru. Pohřeb je potom asi mý depresivní. A mají slogan. Smrt si nevybírá, vy můžete. Super, super. Tak já bych si vybral neumřít. Tak bohužel, tuhle možnost nemáme v nabídce, ale můžete si vybrat, jestli vaše mrtvola bude v růžový bedně nebo v zelený. Pak je tady určitá sorta lidí, kterou přitahujete, až když jste mrtví. Nekrofilie je v populaci četnější, než se domníváme, protože je to něco, co úplně nezmiňujete, když se představujete v AZ kvízu. Dobrý den, já jsem Jana z Brna a mezi moje záliby patří křížovky, zahrádka, nekrofilie a vaření. Neříkáme. A možná si myslíte, že nekrofilové to mají jednodušší. Že partnery nikdy neopustí. Nemusí se bát, že umře. Ačkoliv navenek působí trochu chladně, tak v posteli se ničemu nebrání. Ale to je omyl. Najít toho pravýho je pro nekrofila úplně stejná fuška jako pro kohokoliv jinýho. Hele, čau, jaký bylo rande včera? Hele, nic moc. Na začátku byla taková uzavřená. A na konci do ní číšník jenom drcnul a ona se úplně sesypala. To já ti říkám, že nemáš randit se spopelněnejma. A na druhou stranu, když jste děvče, který nerado odmítá nápadníky, je vám to takový trapný, vždycky nepříjemný, tak nekrofilie je výborná výmluva, která ušetří city druhé strany. Moc ráda s tebou budu chodit, ale až umřeš. Smut. Takže pokud chcete, aby vaše rande nemělo žádný trapný, nepříjemný momenty, tak stačí říct, že šukáte mrtvoly. Nebo možná můžete říct, že jste lesbička. To je asi lepší. A lidi si stěžují, že na smrti je nejhorší to, že nevíte, kdy přijde. Ale když jim to potom doktor řekne, tak z toho stejně nemají radost.
ale chceme aspoň tušit a proto máme všechny takové ty tradice, které dodržujeme, abychom zjistili, jestli do roka umřem. Na Vánoce třeba. Rozlousknete vlaský oříšek, je v něm černý vnitřek. Rozkrojíte jablíčko, je tam kříž. Prohmatáte melouny, je tam bulka. A lidi se mylně domnívají, že jim zbývá ještě spousta času. Neuvědomují si, jak málo času mají, protože kdyby jo, tak byste nikdy nikoho neviděli žehlit. A říkáte si, jo, prostě umřu někdy v 70, to je ještě fůra času, jenomže 70 let je jenom 25 tisíc dnů, z kterých už hromadu máte za sebou, navíc jenom rok a půl strávíte na záchodě. 2 roky strávíte sledováním reklam. 1/4 století prospíte. A hlavně, přirozená smrt nevypadá tak, že skotačíte a najednou jste mrtví. Ne. Předchází tomu stárnutí. Dekády, během kterých jste čím dál tím sexuálně odpudivější. Místo normálních konverzací máte neovladatelnou touhu říkat cizím lidem, ať nechodí po trávníku. Místo knih čtete letáky z Kauflandu. Neudržíte myšlenku a stolici, přesně tak. Takže šetřit si nebo počítat s poslední třetinou života jako s nějakým časovým rezervoárem, kdy si budete moct, během kterého budete moct vyvádět všechno, co jste kdy chtěli, není úplně chytrý, protože se vám může stát, že v tom věku jediný, co budete vyvádět, bude vaše tlustý střevo. A na strach ze smrti je napojený obrovský biznis. Říká se tomu životní pojištění. To je smlouva mezi váma a pojišťovnou, že když umřete, tak vás odměněj. Přesně tak, pane Nováku, když umřete, vyplatíme vám 1 000 000 korun. Hej, super, to je... Počkat. No tak to já bych se to asi potom tolik neužil. Nestačilo by, kdybych se jenom přizabil? Ne, tohle je skutečně životní pojistka, musíte opravdu úplně umřít. A nemohl bych třeba zabít někoho jiného? Ne, v žádném případě. To už potom není životní pojistka, to je nájemná vražda. Aha. A nemohli bychom uzavřít teda radši to? Jakmile umřete, tak je dobrý, nebo ještě předtím je dobrý myslet na to, že po vás bude muset někdo uklidit a být ohleduplný, aby s tím nebylo moc práce. Když moje babička umřela, tak jsme vyklízeli její byt 3 dny, protože ona schraňovala úplně všechno, nevyhodila jediný iglitový pytlík. Já říkám, babi, proč tady máš všechny ty prázdný kelímky od jogurtu? Kdyby přišla válka. Dobře, takže přijde válka, tak budeme všichni jíst igeliťáky. A až přijede tank, tak po něm budeme házet kelímky od jogurtu. Na to neměla co říct. Tak radši umřela. A je dobrý myslet nejenom na to, co bude s vašima fyzickýma věcma, ale i co bude s vašimi daty. Možná si říkáte, čím to je, že rodiny na pohřbech vždycky mají úplně, jsou takový zoufalí, úpěj, tváře skřivený zoufalstvím. Velmi často to není tím, že ten člověk umřel, s tím už se tak nějak počítalo, ale protože si nestihl smazat historii prohlížeče. A co bude s vaší digitální identitou po vaší smrti je vůbec velký téma, protože za 30 let bude na Facebooku víc lidí mrtvejch než živejch. Z Facebooku se stane Deathbook. Obrovský digitální hřbitov, kam budete chodit psát pozdech a šťouchat do mrtvol. Akorát, že zesnulí lidi tam nebudou jenom na takových těch distingovaných portrétních černobílejch fotografiích, jaký známe z fyzických náhrobních desek, ale zůstanou tam všechny ty vyprsený selfiečka, ty fotky z party, kde máte 20 brček v nostře,
jenom ve spodním prádle děláte kotoul na stole chvilku předtím, než jste se pozvraceli. Takže nejenom, že budete mrtví, ale ještě u toho budete vypadat jako největší ocas. A vypadá to skoro, jako kdyby Mark Zuckerberg s tím počítal, protože logo Facebooku je vlastně kříž s ocáskem. Smrt je jeden z důvodů, proč jsme všichni šílenci. Každý z nás se řítíme časem vstříc katastrofě a děláme všechno proto, abychom předtím zavírali oči. Prodáváme svůj čas, to jediné, co tady máme, každý den, hodinu po hodině, den za dnem, výměnou za nejnovější iPhone a omlazující ultrazvukovou špachtli, ale myšlenka na smrt nám paradoxně může dodat odvahu. Protože když si uvědomíte, že každý vaše rozhodnutí se odehrává na pozadí obřích, tikajících hodin smrti, tak najednou už není tak strašidelný oslovit tu prdelatou holku na zastávce, odejít z korporátu prodávat pastelky, vplížit se do zoo, pustit všechny tučňáky. Protože stejně jako teď máte pocit, že až do tohohle momentu život probliknul jako mžik, tak na smrtelný posteli budete mít úplně stejný pocit. Akorát už bude pozdě. Ale na druhou stranu říká se, že orgasmus je malá smrt. Takže možná i velká smrt je podobná. Osamělá v kleče na záchodě na dlaždičkách. Děkuju.